Radek Petráš. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Mé jméno je Radek Petráš, já jsem stand-up komik. A už to dělám nějakou dobu a za tu dobu vlastně doháním to, co jsem jako náctiletý nikdy pořádně nestíhal. A to bylo, a to je to chození do klubů. Hele, párkrát jsem tam byl. A jako upřímně řečeno, já mám jeden základní problém. A to je ta hudba. Hudba, no. Takhle, stál jsem s jednou slečnou na baru, povídali jsme si, respektive ten dialog vypadal takhle. Zdar, jdeš tancovat? Cože? Jestli jdeš tancovat? Nerozumím. Tancovat, čakaláka, chápeš, ne? Ča, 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 ča. Hej, kámo, jsi divnej, vole. No, druhým problémem je, že tam v těch klubech jsou lidi, kteří prodávají dle mého názoru fakt značně nepotřebné předměty. No, takhle za mnou přišel jeden týpek, říkal, hej, dár, šéfe, šéfe, pojď sem. Chceš koláč? Říkám, ne, to je v pohodě, já jsem večeřel. Kamo, vole, chápeš, jako, já ti můžu prodat kolo. Hej, to je v pohodě, já pojedu domů tramvají, vole. Ty vole, ty jsi úplně dutej. Chápeš, můžu ti zařídit Ečko. Říkám, jo, už tomu rozumím, hele. Já tvoje Ečko nepotřebuju, já se na svoje zkoušky učím, vole. Ša, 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 ša. No ale samozřejmě štvalo mě, že jsem si tam nikde nemohl pořídit extázy, že jo. Protože... No, tak jsem šel na bar, že jo, říkám, zkusím to. Tak jsem přišel na bar a říkám, prosím vás, dvě Coca-Coly za 150 korun a jednu extázi za 150 korun. Zajímavý poměr, že? Chcete mít cukrovku anebo někoho hrozně agresivně rádi? Tak říkám, tak jsem tam, tak jsem to takhle jako položil, že jo, a víte, co mi ten barman řekl? Zase mi chtěl prodat kolo. Co to je za stupiditu, že každý, kdo se chce zbavit svého kola, jde do klubu a tam to všem spě. Já jsem mu na to poslal, říkám, hele, ty vole, jako... Běž na Aukro, tam to prodáš. Už já vidím ten titulek, jako... Prodám kolo pochybného původu. Značka, bude to jízda tvojeho života. No a tak jsem si musel vystačit s alkoholem, že jo. Ten nám, chlapům, jako pomůže nás trošku nakopnout, že jo, když jako chceme oslovit vás, ženy. Ale už to není tak jednoduchý jako dřív. Protože dřív stačilo skutečně přijít za nějakou slečnou, to mi říkal děda, když mi učil balit holky. Tak stačilo přijít za nějakou slečnou a říct, čau, neznáme se někud. No, a bylo vymalováno, že jo. No, teďka už tady tyhle ty hlášky prostě dávno vyšly z módy, že jo? Díky tomu, že stačilo pár slečen, aby si dali na svůj Facebook. Hej, holky, neuvěříte, co se mi teďka stalo. Byla jsem tancovat a přišel za mnou týpek a zeptal se, nejdeš tancovat? Je rok 95, nebo co? A samozřejmě pod tím ty blbky komentujou, že jo? Lol. Rofl. Lmao. Což je by the way, laughing my ass off, neboli vysmála jsem si prdel. Jediný racionální pořádný komentář, který tam byl, tak zapadl. Ten byl ode mě. Protože zněl BTV omega VTF. No ale řekl jsem si, že to takhle nenechám a že vymyslím ultimátní hlášku, ultimátní balící hlášku, kterou chlapi můžou používat. A pánové, pište si. Ale k tomu, abychom to mohli předvést, tak budu potřebovat vás. Představ si, že jsi v klubu a chceš být zbalena. Přijdete až k ní, hrábnete jí do pití a uděláte. Pfft.
teď tě můžu pozvat na drink. Páčil, ledy povolili. Děkuji moc. Děkuji moc, to bylo všechno. Mějte se, nashledanou.